Tak já vás zdravím, tady je Mára, chtěl bych tímhle videem navázat na to předchozí video, který bylo o test serveru a o novinkách. Minulý týden vyšel nový test server ve verzi 1.1.3, kde je zase hromada dalších změn, takže na to mrkneme, podíme k tomu nějaký gameplay a taky bych tam chtěl dát jednu sestříhanou solo hru, která myslím, že se docela povedla a byla právě asi jednou z těch nových zbraní, takže jdeme na to. Do hry budou přidaný v nadcházející verzi dva legendární skiny zbraní. První skin je pro pušku Lebel ve variantě s optikou. Tenhle ten skin je inspirovaný streamerem PsychoGhostem, který asi znáte, dělá videa z Huntu už v podstatě od začátku. Ty barvitý zbraně jsou inspirované právě tím jeho layoutem, který používá na streamu, proto ta zelená a bílá na té zbrani. Ten druhý skin je taky inspirovaný německým streamerem, tím je Greifenberg a je to Dolch ve variantě s tou pažbou, je to na medium slot a ta zbraň se bude jmenovat Griffin. Myslím, že tohle je fakt povedená legendárka. Kromě těch zbraní tu pak máme i dva nový legendární huntry. Tím prvním z nich je ženská postava, jmenuje se Marshall Brewer. By the way, v obličeji mi docela připomíná Carol z Walking Dead. Další postavou je zálesák Mountain Man, což myslím, že je docela pěkný skin. Ačkoliv ten medvídek, co má na hlavě, není hitbox, takže když ho trefíte, nic se nestane, tak si myslím, že obrovská výhoda tohle skinu spočívá v tom, že když budete čekat na hru, než vám to najde, tak si můžete takhle krásně bimbat ze strany na stranu. Všechny ty skiny, jak zbraní, tak těch postav, nejsou DLCčkový, tudíž budou koupit klasicky ve hře za Blood Bondy. A krom těch legendárek přidává Crytek i klasický skiny pro obyčejný huntry pro všechny týry 1, 2 a 3. Jednou ze změn pak bude úprava poškození pro Machetu a Saber. U Machety se zvýší damage na lehkém útoku ze 60 na 90 a z toho heavy ataku ze 120 na 135. U Saberu se potom zvyšuje damage jenom na lehkém útoku z 52 na 82. V praxi se tak zlepší účinnost obou těchto zbraní a myslím si, že hlavně proti AIčkům, protože už vám bude stačit jenom ten lehký atak, abyste zabíjeli zombie a ušetřili tím tak spousta staminy. First blood, double kill, multi kill, ultra kill. Monster kill, kill. Drobnou úpravou pak bude zvýšení damage do Hellhoundu, kterým budete dávat při headshotech. A to asi hlavně z důvodu, že dost hráčů nadává na Hellhoundy, že to je nejtěžší AIčko a občas je podcení a potom na to doplatí. Čau Máro! Na testu byla možnost taky už vyzkoušet tu novou antikempící mechaniku, která teda ve mně zanechala docela rozporuplný pocity. A spočívá to v tom, že když teďka vejdete do compoundu, kde je boss, tak uslyšíte speciální zvuk, takový našeptávání od toho bose a ta intenzita toho šeptání závisí na tom, jestli už jsou v tom compoundu jiní hráči nebo ne. Pokud nejsou, to našeptávání bude relativně potichu, ale pokud už tam jiní hráči kempí, tak to bude daleko hlasitější. Tak schválně. No, někdo už tady je. OK, slyšíme zvuk. Jo. Ještě slyším i klučko, to je taky dobrý. A zombie. Kam vůbec nevím, co se děje, jsem docela disorientovaný teďka. OK. V současné podobě mi ta mechanika přijde trošku nedoladěná a spíš jako iritující, protože v téhle hře bylo vždycky důležité poslouchat své okolí, abyste věděli, co se děje, abyste případně slyšeli svého soupeře. A v momentě, kdy vy jdete do compoundu a jsou tam nějaký kempři, vy neslyšíte kvůli tomu novému zvuku v podstatě skoro nic, nebo se vám ty zvuky míchají, tak jste potom v hrozný nevýhodě. Podle mě by se to dalo spravit i jednoduše tím, že by tenhle nový zvuk byl slyšet třeba jenom když používáte Dark Sight, protože pokud vy víte, že tam ty hráči jsou a střílej, tak nepotřebujete ještě furt slyšet do nekonečna nějaký našeptávání. Opravdu doufám, že tohle Crytek ještě trošku poladí a nevydá to v té současné podobě. Pak tady máme takovou drobnost, která ale docela potěší. Crytek přidal do hry plakát ve stylu Wanted Dead or Alive s americkým hráčem Felspawnerem, který jako první dosáhl ranku 100 a my jsme na tenhle plakát narazili náhodou s Márošem v jedné hře na té serveru.
Jo. Lol, hele, viděl jsi tohle? Au. Dostal? Kamu zales, já tady fightím, já tady mám... Já jsem vyndal jednoho, toho, co byl v baráku, ten je mrtvej. Já jsem chtěl ukázat, tady na tom baráku zvenku je plakát na... Já jsem to viděl, ty poustry. Na Phil Spawnera. Oh, no. To je, by the way, Mackey a ostatní, co tady jsou, to je ten týpek. Americký hráč, který první dal stovku s tou prestiž, tak tohle je on tady. Myslím, že je docela pěkný od Crytekku, že něco podobného udělali. A mohli by to ještě možná trošku vylepšit v tom, že by přidali víc hráčů, víc známých třeba streamerů a vy pokud byste v té hře zabili, tak byste opravdu dostali nějakou odměnu po tom huntu. To by bylo myslím pěkný a kdyby to implementovali, tak by to mohla být celkem zábava. Tak a teďka už jdeme na to nejzajímavější a tím jsou nové varianty zbraní. Všechny ty varianty vychází z těch dvou nových pušek, co vyšly v minulém test serveru. Pokud nevíte, o čem je řeč, tak mrkněte na to moje předchozí video, kde jsem o těchto zbraních mluvil. Budeme mít teda celkem 5 variant pušek Springfield. Klasického Springfielda, který bude teda od ranku 1. Springfielda s dlouhou optikou. Zkrácený Springfield Compact. Springfield Compact s útočnou lopatičkou. A Springfield Compact s krátkou Dead Eye optikou. Ty první dvě pušky se od sebe liší opravdu jenom tou optikou, přičemž ta základní Springfieldka má se o 5% lepší handling, ale to je zanedbatelný. Spíš je to jenom o tom, jestli vám prostě vyhovuje obecně skoupa nebo ne. Mně se s ní třeba hraje dobře, ale spousta hráčů ji nemá rádo. Ten reload je hodně rychlej a dobrý i na PvEčka. Pokud budete fightit na close combat, tak vás samozřejmě ta optika může vytrestat a byli byste v těch případech radši, kdybyste měli ty klasický mířidla. Shit. Bank? Lol. Kde máš kamoša? Hello, šerife. Osobně se mi ta puška docela zamlouvá. A to proto, že se mi líbí ta základní varianta. A ta s tou skoupou je taky dobrá, protože mám rád skoupy, ale jak jsem říkal, ne každému to bude vyhovovat s tím hrát. Ty kompaktní verze jsou docela zajímavou variantou. Mají stejnou damage jako ty základní pušky, ale mají poměrně nižší handling a taky ústěvou rychlost. Tím, že to je oboje middle slot, tak si můžete vzít dvě ty různé varianty naraz. A tím, že obě mají 25 nábojů, tak pak budete běhat ve hře a budete mít docela velkou zásobu munice. Ten horší weapon handling poznáte hlavně u té krátké optiky, kdy zamířit na hlavu není až tak snadný, kort pokud jste v nějakém fightu. Kámo. Ne. Ta skoupa je teda účinná spíš na stojící cíle, nebo ještě pokud se vám podaří překvapit nepřítele a udělat nějaký ambush. Musí být někde. Jo. Jo mě? Si neví. Hello? Nemáš kámoše? Oh. Lol, no scope. Pokud bojujete na blízko, můžete pak využít tu variantu s tou útočnou lopatkou. Hej, ta šerifka tam plně sama, pojď pušnout. Shit. Ne, pot. Je down. Celkově ty kompakt verze využijete třeba pokud budete mít Courtmastera jako záložní zbraň nebo jako zbraň na střední vzdálenost třeba k brokovnici. A mít dvě ty zbraně spolu to se mi tolik neosvědčilo, ale nehrál jsem zase s nima tolik her. Ten svej, nebo teda to houpání těch mířidel, na to si budete muset trošku zvyknout, mě se s ním úplně dobře nehraje, ale třeba lidi, kteří hráli dřívější verzi hry, kdy ten svej byl daleko větší, tak třeba s ním problémy tolik nebudou. Postup odemykání je následující: klasická dlouhá, kompakt, dlouhá s optikou, přemek podlaha kompakt a kompakt s dead eye optikou. Já za sebe můžu třeba říct, že ty kompaktní varianty asi úplně nevyužiju, vzhledem k tomu, kolik expů budete potřebovat, abyste si odemkli například ten dead eye. Protože ve chvíli, kdy vy si začnete odemykat ty kompakt varianty, tak už budete mít pravděpodobně dost expů na to, abyste hráli s další puškou, která je rozhodně lepší a na kterou se teď podíváme, a to je Martini Henry.
Martiny bude dostupná od 16. ranku a bude celkově ve třech variantách. Klasická Martiny, která bude mít obyčejný a základní mířidla. Martiny, která bude mít detail optiku. A Martiny, která bude mít dlouhý nůž na chleba. Oproti těm kompaktním variantám Springfieldu, tyhle varianty nestrácí nějak moc statistiky oproti té první verzi Martiny, jenom o to, co chcete mít ve hře, si optiku nebo dlouhý bodák. Ten bodák má docela dlouhý dosah, napíchnete na něj 3 Němce, ještě buřt. Ne, počkej, to jsme vlastně v blbým období, tak 3 Granty a ještě buřt. A musím říct, že teda se všema těma variantama se mi hraje fakt dobře. Postup unlocku je základní verze, Dead Eye optika a dlouhý nůž na chleba. Ta Dead Eye optika se na tuhle pušku docela dobře hodí. Je to vlastně stejná optika, jakou máte třeba na Veterly, s tím rozdílem, že tady máte long ammo, takže je to daleko účinnější. A ta samotná optika vám ani nezaclání ten okolní výhled, takže máte docela dobrý přehled o tom, co se děje kolem vás. Oh. Ne, já jsem špatnej. Drhám. Ahoj. Jo. Musím se trefit. Kurva. Help, kámo, help. Já běžím. Dostal, je down. Jo, uf, jo. Tak a na závěr tady pro vás mám tu slíbenou solo hru, kterou jsem zahrál právě s tím Martiny Henry Riposte, což je ta poslední varianta. A z té hry vám ukážu asi jenom ty nejzajímavější části, protože už takhle tohle video daleko delší, než jsem původně plánoval. Nice, tak jde na ránu tím lehkým útokem taky. Co to vymýšlí s těma světlicema? Moment překvapení v čudu. Hej, proč to hází furt? Čau. Jsi moc jako nepomohli tím. Nice. Jako, nedá mu to tolik, kolik bych si představoval. Někdo to je? Někdo hacknul? Jo. Zase, někdo hackal. Teď teda si ten šepot slyší o něj já. Někdo běhá po střeše. Jo. Yes. Druhý nevyleze. Kež hlavu. Ještě. Jík. Dolu. Akorát teda nevím, jestli to byl ten samý nebo jiný, jestli se oživil nebo ne. 3 metky, ty nice. Dole mají nějakou party taky. Já vidím jenom jedno to antra na té střeše. Já doufám, že tu ten druhý někde nekempí, no to byl, ne to nebo jenom jeden, teď se uživil, to byl asi teda stejný skin, jsem zabil toho samýho dvakrát. Takže tady ještě někde je jeden maňas. Já tady tyhle nechci hledat.
pavouček. Jo. Jo. Doufám, že nám je teďka naběhne ten týpek. A třeba jsem ho vylákal ven. Leze tam. Tyhle. Ty jsi měl trošku staženo, že mi dá, když jsem dostal na koženo toho pavouka. To je snad všechno, ne? Za chvilku jsem hlavně poběží týpci z druhou bounty. Neví o mě furt. Jako úplně ideálně by to chtělo vyndat jednoho. Dokud o mě neví, dát jednomu třeba headu, pak si poradit nějak s tím druhým. Doufám, že už nemají ten mod, že nečumí kolem sebe. Tak teď jsem to posral. Tak to nebyla ta play, co jsem chtěl zahrát. Jsem v ripu, úplně v ripu teď. Teď mě stejně pušne, že jo, ten druhý, já jsem v hajzlu. Už mě nepušuje teď. Les. Ty vole, já netrefím nic s tím Burheimem. Riposer! Jak jsem přežil, tohle nechápu, ty vole. Nikde nic. Tak ty vole, teď jsem měl skoro menší heart attack z tohle. Já prostě tím Burheimem netrefím nikdy nic, tyjo, to je šílený. Aspoň, že to nůž na chleba teď podržel. Takže jsem měl být všechno na téhle mapě. Kde jsi má ty? Zase lékárničky, to je docela užitečný, tyhle, tohle. Tak, to by bylo tak nějak všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Tady ještě poslední věc, co zmíním, je ta nová tarotová karta úplně nahoře vlevo. To je vlastně bounty extra, kterou dostanete za to, že se extrahujete do určitého času. 122 bounty jsem dostal, zbývalo mi 30 minut do konce té hry. Kdyby ta hra byla rychlejší, měl bych víc. Tím, že jsem byl sám, tak mi to trvalo takhle dlouho. Pokud budete hrát s parťákem, můžete to určitě zvládnout rychlejš. Na druhou stranu trošku se bojím, že tohle ovlivní způsob, jak hráči hrajou a možná budou víc rašovat bossa a rychle se snažit zdrhnout. Takže potom třeba už nebude tolik lidí na tom serveru, proti kterým byste si zahráli. Každopádně peníze navíc se hoděj a v průměru jsem vždycky mýval třeba kolem 150 extra peněz navíc, to se nestratí. Jinak teda vám děkuju za skouknutí tohle videa,
Pokud bylo něco, co se vám nelíbilo, nebo co byste udělali jinak, určitě mi napište do komentu. Nápadů, o čem natočit další videa, mám víc, takže určitě ocením váš feedback o tom, co třeba změnit. Takže ještě jednou díky moc, můžete dát odběr na YouTube kanál, abyste viděli, pokud vyjde něco novýho. A já se s vámi loučím a čus.